Karabina DMM A327, jinak Ultra Oval Locksafe, je karabina s trojčinným zámkem, to poznáte, protože je zelený. V ose má nosnost 25 kN, přes zámek 12 kN, v otevřeném stavu 7 kN. Karabina je profilovaná, má na sobě vyznačeny všechny potřebné údaje, katalogové číslo, sériové číslo, příslušné normy, rok výroby. Jinak je kompatibilní jak s kladkama s volnýma bočnicema, tak s kladkama s pevnýma bočnicema. Je příjemná do ruky, krásně se instaluje do konečné fáze. To samý i kladek s volnýma bočnicema. Krásná práce s ní je, velká životnost, je hodně populární mezi stromolezcema a patří mezi jedny z nejuniverzálnějších karabin.